Dobrý večer, dámy a pánové, vítá vás rybář Benny a tady to video jsem udělal hlavně proto, že vám chci něco říct a že se chci nějakým způsobem vyjádřit. Chci vám říct svoje cíle k YouTubeové kariéře a hlavně něco o tom, co bych chtěl dosáhnout, různý důvody, proč jsem třeba přestal točit a tak. Takže o tom bude dnešní video. A my můžeme jít rovnou na to. Takže začínáme tím, proč jsem přestal točit na YouTube. Přestal jsem točit na YouTube kvůli tomu, že jsem si myslel, že prostě nejsem dostačující na to, že to je málo zhlídnutí a prostě mě nebavila ta tvorba. Pak dneska, když jsem se podíval na svůj kanál, že jsem se s kámošem dohodl, že budeme mít kanál společný, pak se ale kámoš rozhodl, že budeme mít každý samostatný, tak jsem si prostě řekl, že natočím video, aspoň jedno. Na poslední video jsem dělal nějak před 11 měsíci, nějak tak, ještě v roce 2024. A teď jdeme k tomu, proč jsem přestal točit na YouTube. Myslel jsem si, že moje edity nejsou dostačující, myslel jsem si, že nikoho nezajímám, že content, jako je rybaření, je špatná tvorba a tak nějak jsem to vypustil z hlavy. Pak, jak už jsem teda říkal, jsem se dohodl s kámošem, že budeme mít takový ten kanál YouTube, prostě jsme si usmysleli a pak se nakonec dohodlo, že každý budeme mít sám. A tak bych vás chtěl poprosit, abyste vy s tou mojí YouTubeovou cestou, co se týká rybaření, byli se mnou. A protože potom, co jsem si řekl, že rybaření je špatný content, tak jsem se koukal například na Jakuba Wagnera, rybářské videa s Demexom, Rybománie a tam jako měli dost těch sledujících. A tak jsem si řekl, že bych to mohl zkusit taky, že by mě stačilo jako nějakých těch 300 odběratelů. Jo, prostě to by bylo úplně... Jo, bomba, jsem slavnej! A takovýhle pocit. A proto jsem se zase vrátil k YouTube a hlavně jako když už něco v tom rybaření chytím, tak bych to chtěl nějak zdokumentovat. Chtěl bych se nějakým způsobem podělit s váma. Takže to je to, proč jsem se zase vrátil k YouTube. A na začátku bylo to, proč jsem přestal točit. A teď jdem vlastně k tomu, k druhé části tohohle videa, že čeho bych chtěl dosáhnout a chtěl bych dosáhnout jako nějakých třeba 30 zhlédnutích, na jednom videu 10 lajků a prostě chtěl bych mít takový ten pocit, že se na ty videa někdo dívá. Zrovna dneska, když jsem se šel zpátky kouknout na svůj kanál, kde jsem ukazoval, jak navázat olůvko, jak navázat obratlík, protože jsem si myslel, že je to potřeba, protože já jsem s tím taky začínal, taky jsem se tak začal učit vázat ty uzle, ale teď, když jsem se koukal na moje první video, kde bylo 14 zhlídnutí a pak jsem se podíval na druhý video, který jsem vydal 2 dny potom, a to mělo nějak 117, 137 zhlídnutí, tak to byl, nebo 113, tak to byl jakože fakt úplně, že oh my god, bomba, úplně, že nejlepší. A takže jsem si řekl, že se teda zase vrátím a že bych chtěl dosáhnout nějakého toho svého cíle, že nějaký ty lajky bych chtěl dosáhnout, nějaký ty zhlédnutí, nějakou tu podporu a hlavně rozjet nějaký epizody, třeba jak se jako vázají ty ozle, jak se třeba vázají olůvka, jak si navázat vlastní návazec, protože tím vším jsem si prošel i já a teď jelikož už mám rybářský lístek, tak už to umím a chtěl bych vlastně vás
dovíst těmi svými videi k tomu, abyste dosáhli taky svých cílů a hlavně, abyste to nevzdávali, jako já hned po prvních 2 videích. Takže já vím, že mě to nějakou chvilku zabere, ale chtěl bych prostě mít nějaký takovýhle cíle. Chtěl bych, jako důvody, proč bych to chtěl udělat, je nějaká ta kreativita, ze zvědavosti, hlavně to, co ty lidi baví, bych chtěl zjistit, jestli jako to má cenu, co tvořit a jako celkově si vytvořit tu svoji vlastní komunitu a pak by jsme se jakoby rozmýšleli, co a jak dál. Čím vlastně budu točit, to jako nechci dostat hejty a podle mě by se mě hodně z vás začalo ptát, s čím vlastně budu točit a asi vás překvapím, ale bude to na telefon. Jako ty peníze si jako já sám, že jo, vydělávám, nebo nevydělávám, dostávám kapesní a prostě už to není takový, že přijdu do obchodu, řeknu, mami, já bych chtěl tady tu kamerku za 13 000. Jako víte co, prostě stačí mě bohatě, já vím, jak natáčí můj telefon, za mě je to dobrá kvalita, takže já si koupím jenom popruhy na hlavu, popruhy na hruď, nějaký ten držák na ten telefon, dám si to tam a můžeme začít točit. Můj kámoš to teda začal dostrat, že to chce mít podle mě jako full time a prostě má kameru za plnou raketu, takže bych vám chtěl říct, že proto jsem začal točit. Nechci s ním nějak jako soutěžit, ale chtěl bych mu ukázat, že flexit s tím, že někdo má strašně drahé věci, nemusí být úplně dobrý. Vemte si, že já hraju florbal, jo? Já hraju florbal. Nebo když jsem například začínal s úplnýma šuntama, každý mě řekl z rybaření, že na to nic nechytí, však je to úplnej šum. A pak jsem na to chytil slunce. A všichni byli úplně překvapení. A to jenom kvůli tomu, že jsem byl strašně zabraný do toho rybaření a prostě jsem chtěl. A chtěl jsem jim dokázat, že mít drahé věci není úplně všechno. Takže budu točit na telefon a budu mít jenom ty popruhy, tak nehejtěte mě prosím za moji kvalitu a spíš mě podporujte, nebo pokud chcete mě podporovat v té mý tvorbě, tak dejte like, můžete to nějak okomentovat, co bych mohl zlepšit, moc by mi to pomohlo, ale no hate please, takže tak. A teď bych vám chtěl říct, co by jakoby byl můj content. Tak můj content, jelikož prostě úplně zbožňuju rybaření, jako fakt prostě nikdo neví, jak jsem k tomu přišel, protože moje rodina, tak můj táta rybařil jako prostě jen splávek a háček a chleba. A já jsem se k tomu dostal přes mého kamaráda a prostě mě to nějakým způsobem baví, takže bych chtěl mít content jako rybaření. Rozhodně budou být i nějaký gameplay jako z různých her. Asi to bude spíš z rybářských, uvidím. Můžete mi napsat a teď, pokud třeba budete jako odběratel, třeba 10 odběratelů, když byste byl můj odběratel, tak klidně mě napište, nebo i když ne, prostě, tak já chci dohnat, abyste mě ten odběr prostě dali, tak mě řekněte, co byste chtěli, já když tak řeknu, jestli jo nebo ne a nějakým způsobem se můžeme dohodnout, ale můj content, který bych jako fakt chtěl dělat, by bylo rybaření, nějaký vlogy z toho, nějaká ta cesta tím rybařením, chtěl bych to sdílet s váma, takže nějaké ty vlogy z toho, jak už jsem říkal, gameplaye, nějaké ty rady a tipy, co byste mohli dělat a hlavně, jak jsem už říkal na začátku videa, myslím, že jsem to říkal,
tak nějaký ty epizody, abych vám pomohl nějakým způsobem se učit, třeba vysvětluju pojmy epizoda 1 a prostě byste mi pod to video napsali, že nevíte, co znamená tohle, abych vám to nějakým způsobem vysvětlil, jak já jsem se to naučil a mohli bychom s toho dělat různý takovéhle epizody. Takže pokud jste to dokoukali až sem, tak mě prosím dejte like a můžeme třeba někdy udělat i jako nějaký unboxing, nebo vám to, co tady mám v pokoji, tak vám můžu když tak ukázat prostě to, co jsem dělal já a až dostanu popruhy, tak uvidíme se na rybátka. Takže dejte like, pokud se vám video líbilo a pokud jste to dokoukali až sem a prosím, sdílejte cestu se mnou, podporujte mě, no hate hlavně a když už mě budete hejtit, myslíte, že mě to zajímá. Já vím, že jsem jako malý kiddo, jo, ale prostě mě to jedno. Takže tady to by byl konec mého videa, mého vyjádření na nějaký, proč jsem se vrátil k YouTube a ty věci, tak dejte odběr, napište mi do komentáře, jaký video byste chtěli, jaký video natočit, já vám to klidně natočím a dejte like, pokud se vám video líbilo a pokud jste to koukali až sem. A hlavně, pokud jste v silný rybářský Benovo rodině a Ben community, takže zase snad brzo čau.